já jsem myslel, že 105. 105, vole. Zavři ten barák, to je smrad jak svině. Kurva, to je síla, vole. Jsi hluché, nebo co to musím 4krát opakovat? Jsi ohnuté, vole. Kurva, ty jsi ohnuté hrbaté, jak ty lidi tady napadáš, vole. Komunisti by vás zaligrovali všechno. Opatrně mluv a plynule, nebo tě šlehne, kurva. Plynule a plynule. Neboj se, já mám postarán. Ano, takový svině vydržají do 150. Ty jsi moja kryv! Ty jsi moja kryv! Ty jsi moja kryv! Neboj se, na vás dojde vy svině, vole. Kurva, teď já jsem s tebou kamoš, vždycky se těším, říkám, až uvidím bláznivého dětka a teplo u srdíčka. Jenom natoč to, ty do píči. Máme sekírku, či nemáme? Já nevím, co nebo Jirka ho natáčí. No ale to nikdo neví. Ale tenhle ten režim, vole. Já s tebou souhlasím. To máš udělí, ty máš oči úplně 2 cm z dolů. Já si myslím, že Miloš Zeman, můj přítel, tomu zamezí. A on to neudělal. Pěkná sekírka, ta by se mě hodila. Jste hovaná, zasraní. Kdybyste měli rozum, tak by to ten čurák vypnul, vole. A nebo hovno, vole, když nejde mu život, že jo? Protože jste blbci. Na palici, vole. To se klid. To se bude spát, co? 10 lidí napadl, to se bude chrápat. Blbečkové, já jsem něco prožil.